Lidi, dnešní video bude velice zajímavé, protože k nám do městečka se přistěhuje baby Siren Headnu a mojím úkolem ho bude si ochočit. Takže pokud vás zajímá, co všechno budeme potřebovat k tomu, aby jsme si ochočili baby Siren Heada, tak sledujte dnešní video až do konce. Takže ahojte všichni, mé jméno je Dalonu a já vás vítám u nového videa z Minecraftu. No a lidi, v dnešním videu no mě neuvěříte, co se stalo. Já jsem si všiml, že tady k Zalídlem se postavil takovejhle novej dům, no a vypadá to, že to je dům od Siren Heada, protože je celý hnědej, no a má tvar Siren Heada, jak můžete vidět, je to prostě taková hlava sirény. No a lidi, jelikož já jsem prostě zvědavý pejsek Dalo, tak jsem se rozhodl, že bychom mohli to tam natočit a celé to tam prozkoumat. Takže já jsem si tady připravil nějaké věci, takže jsem tady k sobě takhle krásně toto brnění. Hnedka si ho takhle krásně na sebe nasadím. No a mám u sebe teda meč, krumpáč, zlaté jabka, no a jako obvykle tady mám dva lucky bloky, takže si myslím, že bych je mohl hnedka otevřít. Tak počkej, tak otevřeme první lucky blok. Jeden je šťastný a jeden ne. Tak prosím, prosím, ať je to ten levej. Ne, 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 já tady umřu, já tady umřu, já tady chcípnu, pomoc, lidi, pomoc. No lidi, jak jste mohli sami vidět, tak tohle to moc velké štěstí teda nebylo. Mě tady úplně přepadly pavouci. No ale teďka je tady druhý lucky block a z toho by mělo padnout něco dobrého. A lidi, nám z něho padly tyto heroes boty. Lidi, to jsou nové nejlepší diamantové boty v Minecraftu. Já teďka budu úplně nové epický, úplně nejlepší a můžu teďka skočit z jakékoliv výšky a nové mi to nedá damage, no tak to je teda fajn. No ale ještě tady máme jeden lucky block, tak se budu modlit, že mi z něho padne něco dobrého, takže pojďte. A je, vyčka, no tak to není zase tak špatné, protože přece jenom vyčku můžu úplně lehce zabít, jo. Ale zase jsou tady chtipy to mí netopíři, no tak to je teda pěkný oprus, to tady budu odpoledne zabíjet úplně pěkně dlouho. No každopádně vybavený teda jsem, takže jdu teda k tomu Siren Head domu a jo, jak můžete vidět, fakt to vypadá jak dům nebo hlava od Siren Heada, takže si myslím, že to bude velice zajímavé. Samozřejmě lidi, ještě předtím, než tam teda vlezu, tak tady určitě můžete mrsknout like, protože toto, co jdu udělat, je velice extrémní, protože přece jenom kdo by měl odvahu na to jít do domu od Siren Heada, ještě k tomu, když je takhle zavřený, není tady ani vstup, takže se nám budu muset dokonce nelegálně prokopat a ještě když je tady napsané, že zde byl Siren Head. No nic, já si tady dám takhle krásně zlaté jablíčko, no a myslím si, že můžu jít odkopat tyto dveře, no a trošku se tam proplížit do toho domu. Já ty dveře tady teďka vyhodím, no a potichoučku tady vlezu nahoru a uvidíme teda, co za Siren Heada se tady skrývá. Tak, ukažte, tady nikdo není. A je, ježiš, to je nějaký baby Siren Head. Lidi, co to je? Ty jsi nové baby Siren Head, hej, co tady, jako proč jsi sem přistěhoval, jako kdo seš ty, jo? A proč jsi baby Siren Head, proč nejsi normální? Oh, ne, ty máš brokovnici, lidi, on má brokovnici, sakra, já musím rychle utéct, on bude chtít zastřelit tou brokovnici, pomoc, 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 ty jo, lidi, no tak to fakt nebyl dobrý nápad tam chodit, protože on ten Siren Head měl normální brokovnici, ježiš, on je tady už, on je znovu tady, lidi, já musím utéct, ne, on mě zabije, jinak on mě jinak zabije, no tak, vypadá to, že jsme mu teda utekli, no ale lidi, to je docela dost zvláštní, protože tady je baby Siren Head, no a to není vlastně normální Siren Head, takže já si myslím, že se zatím bude něco skrývat. No a mě teda lidi napadla jedna věc, no a to taková, že když je to teda baby Siren Head, že bychom mohli najít způsob, jak si ho ochočit a udělat si z něho takového domácího mazlička, teda ne tak úplně, protože přece jenom není žádný pejsek jako já, ale tak napůl, chápete. No a zároveň mi teda lidi napadlo, že jediný člověk, který by mohl vědět, jak ochočovat Siren Heady, by byl určitě starý mudrc, který bydlí tady u nás v lese a ten by mi jistě mohl poradit. Tak lidi, my se tady blížíme k domu toho starého mudrce, jak můžete vidět, tak bydlí Tarek, má tady posadenou takovouhle chaloupku. No a já jdu teda na něho zaklepat. Tuky, tuky, tuk, starý mudrci, jste doma? Starý mudrci, ne... Ježmarja lidi, on tady zase levituje a dělá ty jeho stařecké, stařešinské prostě blbosti. No hele, starý mudrci, dobrý den. Dobrý, co pak chce? Hele, normálně já bych se vás chtěl zeptat, on se k nám tady do města jo a pomůžete mi. On se tady k nám do města přistěhoval nějaký baby Siren Head, no a já jsem dostal takový nápad, že vy byste mohl vědět, jak by se ho dalo ochočit. Shodou okolností, tu pro tebe mám něco a to je tahle brokovnice. Oh, ne, to už měl ten Siren Head. Já si se dívej se, tu máš instrukce, takže no. Na knížku. Jo, a to je knížka a to mi pomůže teda ochočit toho baby Siren Heada. Jo, teď ven. A lidi, on mi střel, tyjo, to je jenom zlej, tyjo, to je jenom nějaký, ten stařešina je dneska nějaký takovej zlej. No ale každopádně, aspoň byl hodnej v jedné věci a to... No jasné, a to, že mi zanechal tady tuto knížku a tady je napsané, že farmářovo obilí, kosti, Siren Head, vajíčko, no ale co to znamená, to asi znamená, že to musím získat, no a asi to pravděpodobně nějak smíchat, anebo to dát tomu baby Siren Headovi.
Každopádně potřebujeme teda tyto tři věci, no a já naštěstí vím, kde se každá z těchto věcí nachází. No a myslím si, že bychom mohli začít tímto Sidenhead vajíčkem, protože přece jenom to vajíčko by se mohlo nacházet v Sidenhead domě, který se nachází hnedka tady za lesem, takže si myslím, že je nejlepší čas na to tam vyrazit a jít se tam podívat. Když se podíváme tady, tak jak můžete z předešlých videí vědět, tak tohleto je Sidenhead Doom, který je docela dost strašidelný. No a předpokládám, že tam asi dneska budou nějací zlí Sidenheadi, no a že mě asi budou chtít zabít. Proto jsem si naštěstí sebou vzal takhle meč, přece jenom jsem si ho založil jenom k tomu Sidenheadovi domu z prevence, ale teďka se mi určitě bude taky hodit. Tak jo, tak jdeme teda dovnitř, otevřeme dveře a je, já už tady vidím ty Sidenheadiska. Tak pojďte vy uličníci, tak tady máš ty Sidenheady, jo, oni jsou tady dva, jo, no tak to je naštěstí jenom pohoda, protože já mám dobré brnění, ještě ty boty, myslím si tomu pomáhají, tak jeden Sidenhead by byl hotovej, ten už mi ho teda nebude, tak a oba dva Sidenheady jsem teda porazil, takže si myslím, že pohoda, dám si ještě zlaté jablko, no a jdu se porozhlédnout, jestli tady teda nikde není to vajíčko, jinak kdyby tady nebylo, tak bych tady šel celkem zbytečně a zbytečně bych vyzabíjel tyto Sidenheady, tak tady nic není. Této místnosti a co se bude nacházet v další místnosti. Tady je nějaký takový obývak, tady jsou to mrtvolou, no a tady s tímto vozíčkem pro postižené. No a tady ještě dál je teda ložnice, ve které jsme byli, tady je zase to odporné blikající světlo, které mě třeba úplně extrémně děsí, jo. Tak tady v ložnici, v šuplíku tady nic není, tak asi ve sklepě, no, tam většinou bývají takové věci, tady je zase mrtvá hlava od Steve nebo někoho. No a tady ve sklepě teda nevím, co budou. Každé. No jasné, bude tady další Sidenhead. Tak pojď. Já ti dám. Už nebudeš otravovat naše městečko. Tak tady krásně, to jsme zabili. No a lidi, nachází se tady k Sidenhead vajíčko, jak sami můžete vidět. No tak my si to teda určitě vezmeme k sobě, hodíme si ho takhle krásně do inventáře. No a můžeme se vydat pro další věc. Tak další věc, pro kterou bychom se mohli vydat, by mohly být třeba ty kosti, které by se měly nacházet někde v jeskyni a mohly by mi vlastně padnout ze skeletonu, tudíž je to úplně jednoduché, musíme se vydat na lov nějakých skeletonů, no a právě ty skeletony najdeme kde jinde, než v jeskyni. Shodou náhod lidi, tady máme jednu takovouhle jeskyni, která se nachází tady pod tímto Děhylovským mostem a jinak mimochodem tady toto už je ten dům od toho farmáře, kde má vlastně to obilí, tak to pak budeme získat, jo, je to takový fajný domeček tady nový na Děhylovském poli, no a my mu to půjdeme večer ukrást, protože jít mu to ukrást takhle přes den, no tak to byla sebevražda, já ho tam vidím v domě, vidíte, jak on tam stojí, vidíte, no tak přesně to je on, tak každopádně teďka se tady podíváme do jeskyně a koukám, že tady k nějací skeletoni, jo, jsou tam nějací skeletoni, tak já si dám radši takhle zlaté jablko. No a půjdu je teda, musím je teda zabít, jo, tady už jeden po mě takhle střílí. Tak tady máš ty skeletonisko jedno, tak. Na, tak, sakra, sole mi nepadla kost, tak to je celkem smula. Tak z tebe mi určitě padne kost, já věřím. Ne, zase jenom šipy, lidi, mě z nich vůbec nepadají žádné kosti, jo. Mě z nich nepadají žádné kosti, prosím, aspoň dvě, zase mi nepadla žádná kost, ach jo, lidi, no tak já to vidím bledě, jo, dvě kosti, parada, okej, tak to jsem za vodou. No ale čím víc kosí, tak podle mě tím lépe, no a z tohohle mi nepadnou ani ty šipy, takže kdybych teďka měl luk, tak mi ten luk bude houby platnej, no. Tak lidi, takže kosti jsme si myslím získali úspěšně, takže si to hodím takhle k sobě do inventáře, no a teďka už jenom stačí počkat, než bude večer, no a budeme moci jít ukrást to obilí tomu farmářovi, jinak lidi můžete se na mě podívat, tak mám takhle zaražený šíp, tyjo, přímo do hlavy a do ramene, no to je celkem smutný, tyjo, no ale tak já si to doma vyndám. Ok lidi, takže on už je teda večer, no a já už jsem tady s ňufáčkem přichystaný, jak můžete vidět, tak jsem si dal takovejhle oblek, takovej zlodějský, protože ten jde hůře v noci vidět, než kdybych měl klasické svoje neoblečení, no a tady se mnou je teda ňufáček, který už tady ke mně čichá, no a lidi, jak jste si ještě mohli všimnout, tak se mi nepodařilo vyndat ty šípy z hlavy, jde to celkem těžko, takže s tím budu muset asi počkat na doktora, no a po tomto videu se budu muset stavit k doktorovi. No, každopádně. Ňufáčku, ty půjdeš teda se mnou, no a já tady mám připravené nějaké věci, mám tady tuto bandickou masku, no a mám tady tuto holi na to, abych mohl vlastně pokusit to obilí, takže já si takhle nastavím, ňufáčku, gnoze, ňufáčku, pojď, jdeme krás obilí, pojď, zrychli, tyjo lidi, já teďka běhám nějak rychle s tou maskou, tyjo, no tak to je celkem divný, proč běhám tak rychle, tak to celkem nechápu, ňufáčku, pojď, zrychli, to by to trvalo, no ale lidi musím označit, ňufáček je fakt dost milý pejsek, tyjo, podívejte se na něho. Tak jo lidi, my už jsme tady s ňufáčkem u toho domu a zatím tam nevidím toho farmáře, takže by vůbec nebylo na škodu, kdyby třeba ani vůbec nebyl doma, to bylo úplně ideální, kdyby šel na nás někde pryč, takže já tady takhle potichoučku otevřu tu bránku, ale já ho tam vidím, tak musím se tady takhle proplížit, ňufáčku, pojď, no nebo víš co, zůstaň radši venku a hlídej, tak já tady otevřu toto, no a jdeme mu tady teda pokosit nějakou tu pšenici, snad mi ty jo teda nevidí.
Tak, mu to tady takhle krásně rychle celé zkusíme, tyjo, snad si toho nevšimne. Ne, sakra, on si mě všiml, hej, pomoc, rychle zavři, ňufačku, pomoz mi, ňufačku, pomoc, ne, utíkej, ne, sakra, on má brokovnice lidi, já musím utéct, ňufačku, rychle, utíkej, tyjo, utíkej, on nás jinak zastřelí, sakra, to jsem mu vzal jenom 8 pšenice, on mě chce zastřelit, tyjo, no radši s ním nebudu bojovat lidi, protože přece jenom to by nebylo vůbec dobré. Oh, lidi, no myslím si, že se nám podařilo mu utéct, já už si tady můžu sundat teďka masku. Najedl jsem se takhle krásně zlatého jablka, no ale to je úplně dobře, protože teďka máme úplně všechno, teda myslím jo, máme tady farmářovo obilí, máme tady která krásně tyto kosti, no a máme tady tohleto Siren Head vajíčko, takže já si to hodím takhle krásně k sobě zpátky, no a budu se vlastně tady moci takhle krásně převlet zpátky, no a ňufáčku, já tě odvedu domů, no a my lidi si půjdeme teďka teda ochočit toho baby Siren Heada, přesně tak. Lidi, to už je ráno. Tyjo, koukám, že není ráno, tyjo, koukám, že už je poledne, protože už je 13.00. Protože přece jenom večer nám to trvalo trošku déle a šli jsme spát trošku pozdě, protože jsme scháněli tady toto obilí pro toho Siren Heada. No ale teďka už jsme připraveni si jít ochočit teda toho Siren Heada, takže lidi, já tady teďka vyrážím, mám u sebe všechny věci. Myslím si, že tohle to teďka už potřeba nebudu, protože přeci jenom jak mu ukážu, že mám toto Siren Head vajíčko, tuto kost, no a toto obilí, že ani to nebude potřeba. No a že si ho teda hnedka úplně rychle ochočím. Tak jo lidi, takže já už jsem tady skoro u jeho domu. No a myslím si, že tady můžu vlézt teda dovnitř. No a podíváme se, co ten Siren Head bude dělat. Tak, Siren Heade, kde pak jsi? Já jsem se tě ale, co tady děláš? Hele, nevytahuj tu brokovnici, já tady mám pro tebe pár věcí, počkej, nech mi domluvit, jo? já tady mám pro tebe Siren Head vajíčko, mám tady kosti a mám tady farmářovo obilí. Počkej. Čo lidi, možná, že to lidi fakt doopravdy zafungovalo, možná, že bude náš kámoš, ty jo? Tak, kde je ten Siren Head, ty jo? Já ho tady nevidím, Siren Heade! Siren Heade! Jo! Jak se sem dostal, ty jo? No, to je divné. No, co, budeš mi kámoš? Zažil jsem tvoji nabídku a jakože já ji přijímám. Jo, takže budeme kámoši. Lidi, no tak my se teďka nebudeme tady kámoši, no s baby Siren Headem. Hele, tak Siren, tak nepůjdeme si hrát na hřiště tady ke školce? Můžeme. Jo, tak pojďme, ty jo, rychle to tady takhle rozbijeme tento plot. No a myslím si lidi, že si tady, jo pěkně, ty máš teda sílu, ty jsi přesně jenom Siren. No a lidi, my si tady budeme teďka hrát s tímto baby Sirenem na hřišti. No a ještě předtím, než teda půjdeme, tak teda doufám, že se vám dnešní video líbilo, protože to je konec tohoto videa, protože se nám teda podařilo ochočit tady tohoto baby Siren Heada. Takže lidi, pokud se vám dnešní video líbilo, tak tady určitě nezapomeňte hodit like, odběr i zvoneček. No a pokud tady bude třeba takových 5000 lajků, no tak si ukážeme video, kde budeme ochočovat zase někoho jiného. Třeba Baby Cartoonket, a co myslíte, to by nemusel být špatný nápad. Jinak když hodíte odběr, tak si taky určitě stěžovat nebudu, blížíme se k 70 000 odběratelům, takže budu strašně rád. No a ještě na závěr videa bych chtěl poděkovat všem členům, kteří si zakoupili moje členství. No a vy, pokud ho ještě nemáte, tak si určitě taky nezapomeňte zakoupit, protože to má hodně super výhod, odznaků a podobně. Jinak bych se chtěl ještě omluvit, že dneska video bylo bez webky, bohužel mi to jaksi doma nefakalo, takže to bylo dneska bez webky. Každopádně já už to nebudu natahovat, dneska tady video se mnou byl Kocourek, odkaz na kanál máte asi v popisku, mějte se krásně a zatím čus.